Tak čau lidi, já vás vítám u dalšího partu hry Half-Life 2 se cinematic modem. Tady jsme minule skončili a já nevím, kudy jsem přišel a kudy ne. Vypadá to, že tudy mám jít. To prděle! Stoj! Tam máš. No, a loading, že? Super. Takhle na začátku pěkně loadingčíček jeden. No, nevím, jak daleko jsem před cílem. Nebo spíš před koncem, ne před cílem. Ale už jsem blízko té citadely, ale tam to ještě bude docela náročný. Jak je to tam rozlehlý, teďka už si to fakt nepamatuju, ale vím, že tam jsou takový ty koule, který můžete střílet tím. Víte co, tím gravity gunem. Aha. O, pánové. Počkej, trhá mi to do pytle. Šmara, to je hupo tady. Ahoj. Nestřílej po nich. Tam si střílej klidně. 20krát. Tyvo, tady nějak hodně beden. Tady byl asi nějaký masakr. To vůbec nezajímá ty tvoje keci, tak jdeme. Oh. To je to asi o čem mluvil, co? Ty vás, že jich tam je, že? Jsem tam měl střelit granáty. Sakra! Jsem se... Já jsem kliknul špatně. Hele, nemám já ještě tu... Nemám. A tam granátometem nedostřelím, no. Na ty debily. To je moc daleko. A počkej. Počkej. Oho! A už tam leží, chudá. A mě už to otevří. Já bych rád. Sorry. Co to bylo? Do prdele. Jste nás tudy? Doufám, že jo. Oh, shit! Ty se mi tady fakt nelíbíš, frajerko. Jo, tady můžeš zůstat. Tak. Ale další. Ty vole. Pěkný. Oh, shit! Já to vidím, vole. Ty vole. To je super, no. Když to musíme...
Ty vole. Kam mám jít jako teďko? Uhni! Ježišmarja, oni jsou úplně jak debilní. Co tady mám jako dělat teďko? 6? Musíme to vzít jinudy teda. To nezajímá, věřte mi. Prásk. A dává to solidní damage. Vlastně... Hele, tady jsou dveře nějaký. A? Šmejdi jední hnusný. Ty vole. To umí střílet i přes barák nebo co? Co to je zase? Asi světýlko jenom. A já mám tady, já nepotřebuju tvojí lékárničku. Teďka jste se o mě nezajímali, teď najednou se budete tady, vole, vtírat, ne? A ježíš, vole. Hej, blbci, dejte mi lékárničku. No, dejte mi lékárničku. Ježíšmarja, vy na mě serete. Dělej lékárničku, dělej ale. No. 6. Tyvo, tak tady je to krutý jako. Dej mi ještě, ještě mi dej, dělej. No, no, tak, trvá ti to ale, umí. Vole. Bože, to tam musí blbci to vyběhnout. Tak. Fuck yeah. Co? Co tady je? Náboje. Co máme tady? Tady to zase bude pálit po nás, že? Ne. Bo jo? Ne, tady jsou ocasové zase. Větší části jsem je zabil. Tady je nějaký pán, vole, nesmrtelnej. Už zas? Musíme jít jinudy, ale tady tudy to nejde. 6. Musíme to nějak obejít. Tady někde... Někde se to tady dal obejít, myslím, ale... Už si nepamatuju kudy. Jo. Here, have a medkit. Take this medkit. No, už mi doplnili najednou, že? Když to nepotřebuju. Ježišmarja. Jaký pán na holení? Další? Jo, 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 jo. No ale už bychom měli být pomalu u konce, Hergot. Kolik to má dílů? Nebo kapitol spíš teda. Si to nepamatuju. No ale mám každopádně připravený další hry na Let's Play a... Tohle se tam mě blokuje. A nechci rozehrávat víc jak 3 hry, protože... Hm. Vlastně nevím, k čemu to je tyhle ty lasery. Jestli to není... Ale vybuchovací tam myslím není, ne? Nebo jo? Asi ne. Každopádně jsem tam něco zničil. Tak vemu si granát, vemu si kulomet. Hm. Aha. Jo, a tam musím hodit ten granát vlastně. Sorry. Hm.
Tak. Super, na to tady byly ty granáty samozřejmě, že jo. Jsem si mohl myslet. Vy jste blbý, vole, to je hrozný. Furt mi nebylo lez do cesty. Lagy, trošku, decentně. Ty vole, co to bylo? He'll be coming from the roof. If we want to get through these shields, we'll have to take out the generators one at a time. No, tohle asi nepomůže moc. Au, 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 au. Hej, pojďte sem, ty vole. Musím trefit, no. Je tam. Dobrá. Super. 6. Co to bylo? Aha. Pán tam ještě jedna, vole. Oh. Kdo? Ty jsi vocas. Jo, jasně, odrazím od něj granát, že? Ty jsi blbec. Co je tady, vole? Nevyskočím, že? Tady je tma jak v říti. Já bych se potřeboval tyhle z té věšky zbavit, ale ona asi není... Ona asi není potřeba ani, protože... Koukám, že neublíží už. To je nějaká lékárnička tady pod schodama nebo něco? Ne. Tady jsou věšky tyhle. Ola. Zbrojnice. Super. Máme další tři borce. Ty tady chcípnou hned. 6. Netrefil. Tak ty se tam žijou, vole, teďko. Všechny, obě dvě, no. Hezky, jo. To nevím, co na tom bylo hezkýho. Pojďte sem, ty vole! Ten blbý, vole, už to bolí. To zkusím, no, ale nevím, jestli se to povede. Tak jdeme, no. Jdeme dále. Co pak tady máme za buzeranty zase? No, to asi myslím, že ta kamera. O, něco slyším. O! O! Tohle je zase idiot s brokovnicí, ty vole. Ty vole, kolik vás ještě bude? Buď si půjdem tudy, jo? Tady něco, vole, ještě něco bude. Si myslím, že tam počkáš, no. Jsi, vole, totiž velký bodec, vole. Hovaďák.
Ty krávo, no to si děláte kozy. 6. Takže pěkné je to tady. Kam se tady mám jako dostat, to by mě zajímalo. Když to tady nejde. No, ty vole, kudy mám jít? Sem asi ne. Nevím, co tady mám dělat teďko, jako. Každopádně se tam potřebuji dostat nějak. Ale nevím jak. To je to. Ty vole. Možná, že ani tudy nemám jít, jo. Ale každopádně jsem tam vylez. Super. Tak tady jsou nějaký náboje. OK. Ty vole, jsem se jich lek. Vy jste idioti, to mi nemůžete něco říct, že sem jdete, ty vole. Ty vole, co to zase je? Tak štrych nebo... A chcípnu tady, vole. Ještě jeden generátor, super. Tak jdeme kuci. Tudy to nejde, aha. Tudy, no. To tady začne skákat tyhle ty borci a... A je to. Jdi. Tam. Ještě někdo? Ne. 6. No, jasně. Kolik ještě bude jako? Sakra. No jo, brokovničáči. Já si na vás taky něco vemu, vy idioti. Oni běhají ještě tady tudy, vole. Co? Subjekt Freeman? To jsem nebyl já. Tam chcípnul, vole, nějaký kokot. Už mě nebaví, už mě fakt nebaví, jako. Idioti. Ty vole, vidíte ho? Je to možné toto? Ty vole, kolik jich tam je jako? Jo, tobě nestačí dvě rány z brokovnice, je borče. No jo, pojďte. Ty vole. A to seru, vole, jdu někam pryč. Uhni! Já nemám! No jo, no jo. What the fuck?
Než by vás tam chtěl zabít, vole, všechny. Super, F6, uhni. Uhni. F6. Ještě jeden generátor a ten je tam na druhé straně. To nejde. Uhni. Zase? Už zase? Jo, už jsou tady, vole. To byl asi trošku krutý, co? A ježiš. Tyhle ty kreténi s tou brokovnicí, to je normálně na hovno. Tak, zavřete mě tady. Lohol. Co za tebou, vole, na co čumíš, jako? Tady běhaj dokola, jo, nebo co? No to řeže, ty vole. Teď laguj, no. Shit. Shit. Ty vole. Uhni. No zase 20 HP, no. S tím hodně udělám teda. To není možné, vole, tohle. Hej, už jděte do hajzlu. Nemám žádný granáty do tohohle. Už to řeže, vole. Odkáď zase! No jenže já mám 9 HP, kdyby tě to zajímalo. Tak mimochodem. No jasně, pojď mi. Ježíš, to je zase kolo. Dublade. Tady normálně vystřílím tímhle s tím způsobem asi.
To mi chceš říct, že on jako přijde ke mně zezadu a ten idiot si toho ani nevšimne? Ten druhej, vole, odsas? Já to je prdel, nebo co? Mhm. Jo, aha. Emikré záda jak blázen. To normálně, fakt jsem nesmrtelný s ním. Chodí těma dle dveřma, nebo co? Nebo přišli tudy, vole. Toho ten to vůbec neřeší. Na cože? Na co? Na co bys střílel? Kryj mě, Gordne. Hm? OK, já tě kryju. Uhni, vole. Jseš k hovnu, chcípni. Neříkej, vole, taky je slyším, že tady střílej, vole, jak hovada. 6. Ach jo. Ach jo. Tebe dám sem. Potřeba by přestali běhat, vole, už. Ano, mají tu pistoli ultimátní. Bloodlust, no. Furt běhaj, vole. Kolik jich tu je, do prdele. Už to řežou. A jaký ještě asi, když tady žádný už nejsou, ty zevle. Hej, to prostě není možný! Jako, kde beru ten damage? Já nemám takovej. Mě by zajímalo, co je v těch bednách. Granáty, mhm. Taky mi hodí granát, no, to víš, že jo. Co tady čumíš? Ty vole, on tam, vole, skovaný kokot. Ty vole. Pojď sem. Fuck. Se, vole, časovat, že? F6. Ježíš, můžeš střílet, ty debile, co seš tady se mnou, vole, kokote. F6. To čeknout, vole. Všichni mrtví, vypadá to tak teda aspoň. Ty vole, no tak to byla bitka na hovno. Bože. Musíme tam tudy. Pojď zpátky, vem to tudy, uložíme a kašlu na to. To je fakt hardcore, jako už to začíná být. Docela. To ještě tady bude nějaká ta, jo? Střílna. Zalez, ať tě neviděj, bože. Tak, ještě se dostaneme někam. Jsi normální? Stůj! A ani se nehní, vole. No. Byla doba, ty vole. Ty vole, to není možné, vole, jak jsou tady skovaný všude. Kokoti jední. Bože, stůl, vole. Zaseknu se o něj. Tyhle si dobijem, odstraníme štít.
a uložíme to asi. Ještě by mě to tady mohlo zabít, vole, třeba, co? Dobrý, jdeme na střechu. Nejdem. Bacha, vole! Tak se ukáž, prej. Tam možná tak stíkneš, ty blbečku. To prostě není možné, tady, jak jsou přesní. Hej. To, já to nechci už hrát. Tak jdeme, no. Oni se přijdou, vole, ty idioti. No jsou tady snad celou dobu, ne? On to tam do nich, vole, valí normálně. Tak je zabij, ale. Jo, oni zabijou mě zase. A dobře ty, dobře ty. Nezdáš se, ale jsi dobrý. No, bacha, vole. No. Hej, to jsou hovada. A druhou, jo? Aktivuje. Mhm. Dobrý, já si tady doplním. Uložíme. A je to. A jdu hrát něco jiného asi. Běž no, máš tam další, vole, na odminování. Hej, to je prostě borec. Ten se s tím nesere. Tento tam prostě, vole, běží a... Tak. On up and connect the sky bridge. We need to let reinforcements come through from every possible direction. If any more citizens come through, I'll send them up to find you. Dobře, no. See you when I see you, Gordon. Mám plno, jo. Okay. Co to bylo zase? No nic, já to tady ukládám a příštím partu se zase uvidíme a tady vyřešíme střechu nějakou. Takže se mějte a zatím čau.